Dnešní zápas bylo velký vedro, takže to bylo docela nepříjemné a myslím si, že bohužel Pardubice první půli byly lepší, že přechodovou fázi a ty finální přihrávky měly lepší a drželi víc balon. Takže to bylo nepříjemné, ale myslím si, že jsme měli dopředu víc šancí a byli jsme nebezpečnější, jo? Ale říkám, na balonu byly lepší v první půli. Abych řekl pravdu, tak se mi moc dobře hrálo, takže jsem dostával tak těžký balony na hlavu a to není moje silná stránka. Takže v první půli se mi moc dobře nehrálo, až tu druhou myslím, že už jsme si od začátku jakoby, řekli, co budeme hrát a tak, a že to bylo lepší. Že už jsem dostával balony do nohy a z toho pramenil pak ten gol, co jsem dal. No, to jsem se rozmýšlel ještě, co vyberu, jestli ho obejdu, přehodím, tak nakonec jsem ho přehodil a naštěstí tam padlo. To je těžko říct, ještě máme týden, tak uvidíme, co se stane, ale byl bych rád. Tak byla to samozřejmě generálka, v těžkých podmínkách, těžkém počasí. Jsem rád, že jsme ju výsledkovo zvládli. Mali jsme tam samozřejmě po tom počase trošku problémy se dostat do rytmu a já znám kombinace, ale v tom druhém poločase tam bylo vidno zlepšení a tak už jsme rád, že jsme to ani výsledkovo zvládli. Tak to samozřejmě uvidíme, protože tím, že pracujeme s deficitmi některých hráčů, kteří samozřejmě byli zranění, tak dobíhají určité manko, tak momentálně jsme potřebovali dát určitý prostor týmto hráčům a možná jedna, dvě změny tam bude, ale budu v tom prvom zápase, ale ta zostava bude vypadat podobně.